Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a jak můžete vidět v názvu, asi víte, o co se bude jednat. Určitě znáte všichni fyzioholku Karolínu. Chtěl jsem se k tomuhle nějak zmiňovat, ale napadla mě jedna taková věc, kterou bych vám rád ukázal. Jinak, vy, kteří mě ještě neznáte, tak klidně dejte odběr, klikněte na tlačítko zvonečku, protože reakce tu vychází pravidelně. Vy chcete, abych furt nějak šel do fyzio. Já do fyzio jít nechci, ale chtěl jsem jenom na něco upozornit, co není vůbec dobrý. Jinak do mě ještě nesleduje na Instagramu, tak Instagram je dole v popisku videa, tak na něj klikněte. A teď se půjdeme podívat na to, jak 17-letá holka řídí auto bez řidičáku. Kájo, říkám to nerád, ale jsi asi poslední, kdo jde nazadu, takže si můžeš vzít helmu. Ale já ji nepotřebuju. Jak to? Je napadl dobrý nápad, to je s autem. Cože? Autem? Co? V podstatě v tomhle videu se jedná o to, že Fizi zase okopíroval nápad od Morx, kde vzali bednu, do ní dali 50 tisíc v 2000, nevím, jestli to jsou pravý nebo ne, prostě tam ničili tu bednu všelijakýma způsobama a Kaju napadlo, že by to mohla rozjet autem. Teď otázka, bude to opravdu řídit nebo ne? Pojďme se podívat dál. Kajo, tohle jako myslíš vážně? Ne, ne. Taky si říkám, jestli to myslí vážně, jak to ještě frajerka odemkne, ne? To je neskutečný, jako ta jejich drzost, kde to hraničí. Tady jde v podstatě o to, že se divím, že když Fizi je hodně i tak jako nenáviděný, že se nenajde nějaký blbec, který třeba nejde a nepodá trestní oznámení na tohle sto. Jako já bych tohle sto neudělal, nejsem práskač, ale jako divím se tomu, protože lidi jsou dneska fakt závislí, jsou hodně zákeřní. A uvědomte si lidi, neřiďte automobil, pokud vám není 18, zeleďte, může vám být 16, 17, vy si myslíte, jak jste vyježděný, nejste. A hlavně, kdyby na to přišla policie, anebo vás chytili, tak prostě velká pokuta a řidičák si můžete udělat třeba až o 2 roky díl, dají vám odklad, takže ve 18 nepůjdete do autoškole, třeba nejdřív ve 20. A fakt to za to nestojí, takže z tohohle si příklad neberte. Co to je? Lidi, že nás to nenapadlo takovýhle nápad, tyjo. Krása. Takže jsem blondýna, dobrý nápad. No, ty krása, dobrý, Kajo, tak můžeš asi přešlápnout spojku a jeď, no. To je dobrý, že Fizi ještě poradí, můžeš se šlápnout spojku a jet. To myslíte, rozjede se nebo ne? Nevím, jestli jste všichni viděli tohle video. Pojďme se podívat dál. Lidi, Kaja už turuje, tyjo, Kaja, ty se to vůbec nebojíš, takže jdeš na to? Tyjo, Kaja už turuje, podívejte se ještě na to. Lidi, Kaja už turuje, Já si pamatuju, když jsme točili video s favoritem, který mi prodal Fizi. Odkaz na to video je dole v popisku videa, taky jsme to turovali, podívejte se. Ale teď přichází to důležitý. Kájo, už se můžeš rozjet. Hodně dramatický, co myslíte, ta blondýna za volantem, rozjede se nebo ne? Tak to není možný, ona se opravdu rozjela, hlavně jak mi tady nikdo nevykládá, že byla tlačená ze zadu, že ji tlačili, protože na tohle se fakt musíte rozjet a tam to bylo slyšet prostě ten motor, jak se rozjíždí. To je neskutečný, jak v 17 letech může vůbec jezdit v autě. Vy mi budete psát třeba, že to je na zahradě, že to je doma, že to je v pohodě, tohle není v pohodě. Já vám furt říkám z fyziho a z těch jeho věcí na internetu si prostě neberte příklad, lidi, fakt ne. Viděli jste to sami, ty krása, jsem úplně rozčílený z toho. Kájo, ty jsi to normálně rozbil. Taky si říkám, no, Kájo. Jo. Kájo, ty jsi to rozbila. Neuvěřitelný. 50 tisíc bedně. Pokud někdo bude řídit pod vlivem alkoholu, může dostat pokutu 50 tisíc i vyšší. Lidi, tímto videem vám jenom chci říct, pokud nejste dospělí, nejste plnoletý, anebo jste plnoletý, ale nemáte řidičský průkaz, nikdy neřiďte automobil ani jiný prostředky, nikdy nevíte, co se může stát a vždycky na to dojde. Karma je vždy a bude. To je nějak tak všechno, já se s váma loučím. Příště zase u nějakého dalšího videa. Mějte se. I choose.